Alan Borders Cricket je hra na Amigu z roku 93 na dvou disketách. Takže to nebude úplně neznámá nebo stará hra. Ale teda, že bych uměl hrát kriket, to se říct nedá. Takže asi si moc nezahraju. Ale asi to bude trošku propracovaný. Tak uvidíme. Počkat, to jsem mohl spustit na nějaký lepší Amize. Když už je to z takového nového roku. A navíc bych mohl ještě takhle naladit aspoň tady ten obraz. Takhle, aby tam byl celý. Ale tak, když už jsem to spustil tady na Amize 500, tak uvidíme, jestli se to načte, asi jo. Jestli to bude něco 3D, tak se to nehne. Dělá to něco? On to nic nedělá. To myslelo, už to něco dělá. Ježíši Maria, to vypadá jak baseball s nějakou placatou pálkou. Já hlavně vůbec nevím, jak se to hraje. Jako, to ne tahle hra, ale ta hra vůbec. No, tak uvidíme. Takže dáme si to pro jednoho. Tady mám nějakou rychlou myš, trošku si ji zpomalím. No, už je lepší. Co tady ještě máme? Amatér, no to ještě něco horšího by tam mělo být. Co si tam můžu nastavit? Profesionál, světová třída, amatér. Nastavení. Nějaký inningy za kolo. Kolik inningů? LBV nastavení, zapnuto. Jasně, bez toho to nejde vůbec, to nemá smysl. Vybrat, kolik chci konců. Nekonečně konců, jasně. Stačí. Tak potom tady máme vytvořit týmy, a já to zvládnu s každým týmem. Efekty a muzika. Já bych asi tu muziku vyp. Máme tam efekty. A tady vidíme, jaký máme nastavení. Dobře, takže pro jedno myš joystick. Tak. No, to vypadá jak UFO. Team disk, jo. Jaký disk? Ten UFO disk, myslím, nebo co? Mezinárodní jedna. Anglie a tak dále. Co? Vyber si tým, aha. Tak si vybereme Nový Zéland. Squad. Vyberu si squad. Žádný hráč nevybrán. Tohle nějak teda se posouvat moc nechce. Tak Franklin. Jeden, dva. Počkat, tady má nějaký styly. Máchání. Tenhle off, ten bude asi někde mimo. Noha. Rychlost. A to je všechno. Kolik si jich mám vybrat? Si vybereme ještě další a další a další, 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 další a další. To ještě je furt málo. A mi to dovolí vybrat si všechny. Best 11 bych si vybral. Aha, takže 11. Asi. Kolik jich mám? 14. A nemůžu dát OK, jasně. Takže musím jich mít 11. 11. Nebudu si dávat automaticky těch nejlepších 11, protože já tomu rozumím. Takže já vím, co si mám vybrat, ne? Že mi tady nějaký počítač vybere nějakou blbost. Tak, teďka to mám správně. Já mám nastavený obraz. No to nevím, tady je ten obraz takový nějaký malý. Takže vyber soupeře. Anglie. Automatika. Až mi tam dají hru, to je furt takovýhle divný, ještě menší okýnko než před chvílí. Tak já nevím, jestli to mám zvětšovat. Vemu si hlavy, nebo si vemu ocasy. Jo, to se bude házet korunou. Aha, takže hlava. Cvrnkni do toho.
To vypadá jako hlava. Jo, vyhrál jsem. A to je konec hry, vyhrál jsem. Takže pálka první, pole první. Pálka. Něco odpálím. A dáš si to s míčkem asi. Takže, co tady máme? Nějaký nastavení. Obranář, rychlej koulář. To se hraje na takovým malým plácičku. A co ten trávník tady všude okolo? No dobrý, já to nechci měnit. Změnit? Jako tím to potvrdím, aha. Ne. Koho chci přesunout? Jo takhle, to už je něco jiného, jasně. To jsem si vybíral, teď koho chci přesunout? Proč tady mají hrobečky? Umřeli během toho, než ta začala ta hra vůbec, jo. Tak třeba tady toho Patela. Patel, novou pozici. Jo takhle, ho přesunout. Hele, to je vymakaný. Ho přesunu sem za ten hrob, tak. To je potřeba, to jsem potřeboval tuhle změnu udělat. Bez toho by to se hrálo hrozně blbě. No. A teďka na to kliknu a jdu dál. Tak. Tady si nic nevybírám. Jenom to odmáčknu. Ježišmarja, to je 3D, takový pěkný efekt to byl. Taková pěkná animace. Sakra, to je pěkný. Já jsem na to nestihl jsem ani, jestli jsem něco měl dělat, tak jsem ani nestihl, protože jsem koukal, jak je to promakaný. Míč jeden. Takže jsem to asi měl odpálit. Jdeme dál. Tak to bylo celý to hřiště 3D a ten člověk, jak tam běžel a to hodil, to bylo úplně bomba. Nechci nikoho přesunout, teďka už to mám přesně jak chci. Odmáčknout. Já musím zmáčknout někam úplně jinam, kde nic není a pak normálně pokračuju dál. Tak. Bowl speed. A, něco se děje. To vypadá jako baseball, akorát, že nějaký jiný. A to dělají všichni všechno sami. On mi vohnul tu trubku tam někdo. Nebo jsem to byl já. Ani nevím, kdo jsem. Nic nedělám. Tam zajede zaměřovač. Automaticky se to... Ten zaměřovač zajede tam, kam on to hází. No. Ale co, kdo jsem já? Ještě by mi mohli říct. První inning. Zas mi vohnul trubku. Takže ten, co to nevo... Já jsem modrej, protože ten nic nedělá. Já jsem to měl odpálit. Jak se odpaluje, prostě jenom zmáčknu. No. Dobře. Tak hoď si to. On mi tady zvohejbá všechny ty trubky a ten můj nehází, teda neodpaluje. No, konec prvního konce. Safe. Já chci dál. Tak teďka budu házet asi já. Ne, pořád já. A nemám to dělat, počkat, joystick. Aha. Tak proč tam psali i myš? No myš, protože myší ovládám menu a na joysticku teprve hraju. Jasně, tak teď už to odpálím, že jo. No tak, co děláte, když teď už jsem se připravil? Pozice, to nějaký mění, nechci. Tak. Já to tím joystickem nechci. Já chci odpalovat. Ježišmarja. Tak dobře, nehejbu. Teď hejbu. Odpal to! Jsem se netrefil. Tam hodil rybičku. Je tam běžej na té mapě do nějakého cíle.
hodí, odpal to. Ne, on mi ohnul trubku, takže já jsem se netrefil. Ježišmarja, to potřebuji odpálit. Jak já tady mám zaměřit? Já teďka nemůžu, můžu. Teď jsem to trefil, teď jsem to. A proč se raduje, když jsem se do toho trefil? A dokonce jsem ho s tím zastřelil. A to je jeho. Já mám modrý helmy. Oni tady, tenhle má bílou helmu. A tenhle nemá žádnou. Co to je za dodržování předpisů tohleto? To je bezpečnost práce. Sice to dostal do břicha, to by mu ta helma nepomohla. Počkejte, nedržím se volantu. Mí zvohybá ty trubky vždycky. Já nevím, jak se s tím střílí. Zkusím dát dolů. A já nevím, jestli jsem to nějak ovlivnil, ale něco se stalo. No co je? Já to prostě neodpálím. Ale předtím jsem to odpálil trošku. Já bych chtěl jako sem to odpálit na mě. Pořádně. No teď to míří přesně ke mně. Tak se mi to líbí. Tak. No, nic nedělá. On tam na to čumí a mačkám. Místo aby to odpink. Nechci tohle menu. Teď jsem to natáhl. A teď jsem odpink, ale netrefil se. Já to musím nejdřív natáhnout. A potom to odpinknout. Nejspíš. Natáhni, odpinkni. Jo, něco udělal. Ježíš, ten rybář to, mi to tam kazí. Jak to, že neběžej? Oni nikam neběžej na té mapě. Já se tady snažím. Ale tohle nechci. Ono nejdřív mi to ovládá tady to. A kdy mi to začne? Teď mi to začne ovládat panáka. Tak, teď se mi to povedlo. Takhle jsem to přesně chtěl. Teď koukáš, co jsi ani nečekal, že se tohle stane. Já ani neví, ten neví, co se děje. Jo. Na to pravidla nepočítali. Tak. Když oni nemají barevný helmy, já nevím, jestli on to má... Ne, to je nepřítel. Ten to nemá chytit. Počkejte. Aha. Něco se stalo. Teď jsem já rozbil trubky. A tam furt se rozbije nějaký trubky, já nevím. Jenom tyhle dva mají modrou helmu, tak já nevím. Kde je nějaký skóre vůbec? A proč jim taky nehraje ten druhej? Já jsem tady... Já když to zmáčknu, tak on... tu pálku nějak natáhne. A pak musím asi zmáčknout ještě jednou. No. Teď už neudělá nic. Tak já nevím, jak se s tím zachází. To má nějaký loket. Mám nataženo, kam to hází pro boha úplně mimo. Když jsem tamhle. Na mě to házej, tupče. Ne. Tak teďka už můžu ovládat. Když dám nahoru a držím, tak on to natáhne. Šmar, tohle je ale blbý. Nahoru, natáhne a dolů nic. Tak já nevím, jak se s tím střílí. Tak ještě jednou. Nahoru, natáhni. A on asi s tím máchá, jenom když to letí na něj. Když to letí úplně mimo, tak na to kašle. Takže mi tam leze tohle menu, když už to má být ve hře. No konečně. Zase ven z hřiště. To je zase moc nebo co? To chytil, hele, už běžej. A nestihli doběhnout. A zase mi to rozbili.
No ten soupeř asi už nikdy hrát nebude, to hraju furt jenom já. Asi se mi to musí někdy povíct. No ale teď se něco děje. Ne, já se nechtěl dát změnit, zrovna ta šipka byla na tom. Dejte mě, puste mě. Vyber prvního. Vyber druhýho. Aha, jsem asi musel teda. A teďka bude házet. Nebo házet budu já a odpinkávat bude on. Abych konečně viděl, co se s tím má dělat. Ne, ale stojí na druhé straně. A nebo mají vždycky modrou helmu. No jo, teďka mířím já. Jak to, že nemířím, když jsem s tím hnul? Nebo to jsem nebyl já? Tak teď už nehraju vůbec. Oni mi otočili v obraz, že teďka koukám doprava. No já už nehraju. Počkej, dělá on s tou palkou něco sám. On ji tak trošku jako natáhne. Tak schválně. Tady si je můžu nějak pozicovat, že jo. Ježišmar. Patel. Hele, to je on. Můj oblíbenec. A on tady do brány. A nemůže být, nebo co? Dejte ho tam. Nemůže. A ho dám úplně pryč, tak. Tak teďka jsem asi já ten házeč. Ale oni doběhli do brány. Takže nerozbil trubky. Když doběhnou do brány, tak on nerozbije trubky. Nechci tohleto. Pusťte mě z tohohle pryč. Já běžím, to jsem asi já. Ale já nemířím. Ono to zamíří samo. Já to jenom odstartuju. Ani nezměním tu rychlost toho míčku. No, oni tam zase doběhli. Nedoběhli. Runs nula. Z toho nestihli. Ale to bych jim měl zničit ty trubky. Ježišmarja, tady když dám na jakoukoliv stranu a ještě nehraju, tak to prostě tady hází. A jak mám ten míč? Hele, trošku se to hlo, ten míč, ale pak se to zase spadlo zpátky. Nevím, jak se ten míč zrychluje. Takže teď to přeruším úmyslně a tady jsem viděl zvuk. Ne. Ježišmarja. Ne. Tak teďka, když tam chci to menu, tak mi to nedá. Možná nějakou jinou klávesou se to řeší. Na to, že jsem měl rychlost míče nula, tak se tady něco stalo. Runs 1. No teď... Ježišmarja, teď... Poprvé chci, aby to menu tam bylo. Tak, konečně. A tady chci přerušit meč. Přerušit. Ale to bude asi všechno, protože já tady nic víc nedokážu. Ještě by to chtělo nějak vědět, jak se to ovládá aspoň. Což se tady nedozvím, no. To bych se musel podívat do manuálu. No, takže to bude všechno. Kriket, který jsem v životě nehrál, ani nevím, jak stvaré. Nevím, co se tam dělá. Ničí se tam trubky. A když se mi to povede odpálit mimo hřiště, tak asi je to blbě. Jak jsem pochopil. Takže nic, no. No. Tak to by bylo všechno. Ale je to opravdu pěkně zpracovaný. Takže ten, kdo má rád kriket, což je asi tak nula lidí, u nás, tak by z tohohle byl asi nadšenej.
A ještě by to chtěl ten manuál, aby se vědělo, jak se má při tom nadhozu nadhazovat a odpalovat. Protože trošku jsem uměl něco odpálit, ale nadhodit už vůbec. Tam je to ukazovalo tu rychlost toho balónu, tak to jsem vůbec neuměl zvednout ničím. No tak to by bylo všechno ke kriketu. A já půjdu losovat hru na příště, ale musím si zrychlit myš, jinak bych nikam nedojel. Takže příště nejdřív odečtu posílení platform, pak si je skopčím a nejdřív půjde na řadu platforma. Takže z čeho bude příští hra? A bude to NES a určitě Bomberman 2. Takže kde má počkat? Nejdřív vymazat. Jak se to jmenovalo? Nějaký Alan. Alol. Dvě L. Počkat. Aladin to nebyl. Alol. Počkat, já to mám. Alan, no, teď říkám. Protože to tady nevidím. A proč to tady mám vůbec vidět? Tady je Al. Alan. Tady, kriket. Když to můžu vyhledat. A jak to zjistilo, že mě napadlo to vyhledat, tak jsem to hned objevil radši. A teďka tady máme teda NES. Ano, už je tady připravený Bomberman 2. Tak uvidíme. Teda neuvidíme, to je jasný, že nepadne Bomberman 2, to je nesmysl, takový množství her, aby padlo zrovna to, co si řeknu. Protože kdyby padnul, tak si jdu hnedka vsadit sportku. Nebo co se to sází vůbec. Double Dragon 2 Revenge. Takže to bude mlátička. Double Dragon. To znám. Trošku to znám. Jinak, tady se můžete podívat na ten odkaz, najdete tam seznam všech mých videí, najdete tam i způsob, jak tě můžete podpořit, za to dostanete tady znak, no, odznak, no. No, znak taky, no. Pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete zvolit nějakou platformu, kterou podpoříte a díky tomu se bude častěji losovat. A nebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na NESu hrát Double Dragon 2. Pomstu. Double Dragon. Jsem hrál nejdřív na Amize. Trojku, myslím. To byla takový divný trošku, ale bylo to pěkný. A tohle bude ten starší. A já znám ještě nějaký z toho pletu s Revenge. Revenge. No? No. Takže nevím. Ale jo, myslím, že Double Dragon na automatu je takový trošku divnej. A teď nevím, který díl, ale... Takže vůbec nevím. Ale je tam, myslím, že stejně jako u té hry Revenge, to je taky mlátička. Počkat. Jako jenom Revenge se to jmenuje. A tohle se jmenuje Double Dragon a Revenge. No, začíná v tom být chaos. Každopádně myslím si, že je to ta hra, kde se kope tak úplně divně, protože u normální mlátičky se mlátí třeba, že jsem otočený dopředu, tak mlátím dopředu. Ale u Double Dragona, aspoň na automatu, nebo kde to bylo, tak to bylo, že tam mám dvě nebo tři tlačítka. Jedním se třeba skáče a dvěma se mlátí. Jedním se mlátí pěstičkama tam, kam koukám normálně. A tím druhým tlačítkem se kope za sebe. Což je... Zní to jako dobrý nápad, že když někdo na mě jde ze zadu, takže ho kopnu a nemusím se otáčet na něj. Ale vždycky se mi to ovládalo úplně hrozně. Takže jsem zvědavý, jak bude vypadat tohle.